Ahoj, zdravím z Japonska, tentokrát z malebného městečka jménem Okoyama, což by mohlo být takovým japonským ekvivalentem českého Krumlova. Je to opravdu nádherné místo a já právě stojím v zámecké zahradě, která, jak vidíte, je opravdu malebná. Je tu jezírko s malými ostrůvky, ještě menšími modlitebnami. Přímo pode mnou teče potůček, kde se prochází volavky, opodál je rýžové políčko, v povzdálí bambusový háj. A já se musím přiznat, že jak se tu tak procházím, tak opravdu těžce na mne dopadl spirituální duch tohoto místa. A já jsem si v duchu řekl, Pane Bože, tady by se mrdalo. Čau.